Úvodní podnik Giant Ligy Grand Prix Pechmann Pneu Service nalákal do Plzně bezmála 120 jezdců. Na startu nechyběl ani úřadující mistr republiky Milan Kadlec týmu Dukly Praha, loňský vítěz seriálu Martin Boubal, Jirka Nesveda a František Raboň a samozřejmě i Jirka Ježek. Závodníci samozřejmě ze začátku se, jak se říká, oťukávali, ujížděli pozvolna různé skupinky po třech, po čtyřech lidech. Do vážnějšího úniku se dostal Jiří Hudeček, jezdec týmu Wauknecht Autor, ale i tento únik nevydržel a peloton si rozděloval důležité body v hromadných spurtech, kde samozřejmě převahu tentokrát měl Jirka Nesveda, ale samozřejmě měl tady i konkurenci v podání jezdců týmu a Dukly Praha a to byl právě Milan Kadlec. Do půlky závodu vedl Tomáš Okrouhlický, poté samozřejmě trošku ztratil kontakt se špicí, do čela se dostal Jirka Nesveda a souboj začal o druhé a třetí místo. Na druhou pozici se díky bodové aktivitě dostal i František Raboň a o třetím místě dnešního závodu se rozhodlo až v závěrečném spurtu, kdy Milan Kadlec s přehledem vyhrál a dostal se tak na třetí místo před Tomáše Okrouhlického. Jiří Nesveda, vítěz úvodního podniku Giant Ligy Grand Prix Pechmann Pneu. Dnes vlastně do jakého špurta si šel, tak vyhrál. Byl to záměr? No, povedlo se mi to vyhrát kromě posledního špurtu, kde jsem špurtoval, protože tam nám nějak nevyšlo rozjetí a musel jsem to jet strašně dlouho z prvního místa, ale jinak ty špurty vyšly, takže jsem spokojený s rychlostí. Akorát škoda, že nám ještě nevyšlo na celkový pořadí Tomáše Okrouhlického, který vlastně od začátku veď. Pak jsme byli průběžně první, druhý, ale bohužel už to nevyšlo, aby byl on i celkově ještě na bedě. Toho díky poslednímu vyhranému spurtu přeskočil právě Milan Kadlec z týmu Dukly Praha, ale ty si vlastně od poloviny závodu v závodu vedl. Snažil jsi se ještě Tomášovi nějak pomoci, když to pořád odjíždělo? Tak vlastně Tomáš od začátku, já jsem potom někdy v půlce závodu, jsme se srovnali bodově, pak jsem ho já přeskočil, ale určitě jako nebyl záměr, aby ho nějak porazil. To jsme spíš potom chtěli, aby jsme byli pokud možno oba co nejvíc zepředu. Ale Tomáš taky jel na start na kole, zmoknul, takže pak už síly mu trochu docházely, takže bohužel to nevyšlo, ale myslím si, že i porážka od mistra republiky není tak nejhorší, no, pro něho. O víkendu Soběslav, jedeš tam? Jedu, loni jsem tam byl druhý, takže se rád pokusím o obhajobu, případně ještě o vylepšení, ale bude to těžký, no, takže pokud se povede nějaké umístění na bedně, je jedno, jestli já nebo někdo jiný od nás týmu, tak to bude určitě úspěch. Díky. Taky. František Raboň v rámci přípravy v Plzni na Giant Lize, ty si vlastně dneska to zvolil díky tomu, že bylo i špatné počasí ráno, viď? Přesně tak, no já jsem myslel, že dopoledne obědu trénink a pak se sem přijdu jenom podívat, ale díky tomu počasí teď posledních měsíců, tak jsem to přehodnotil a dopoledne jsem jenom se připravoval na Giant Ligu, ne. Předtím jsem ještě objel 2 hodiny a tohle byl pak ideální trénink. Trošku jsem si povodížděl, zašpurtoval, takže je to určitě příjemný, protože teď už 3 týdny jsem neměl závod a ještě týden mám do okolo Turecka, takže je to vždycky příjemný zpestření. Jak říkáš, trošku jsi si popojížděl, trošku jsi si zašportoval, prakticky jsi byl ve spurtech s Nesvedou, s Kadlecem, s těma největšíma, který dneska bojovali o celkový vítězství a ty i díky tomu, že jsi se pouštěl do těchto spurtů, si nakonec obsadil vynikající 2. místo. Tak jo, já jsem do toho závodu nešel s tím, že bych útočil na ty přední příčky, ale pak vlastně v půlce závodu jsem odjel a ty nohy se mi trošku rozjely, takže pak jsem si říkal, že i vyzkouším si oproti klukům zašpurtovat, protože kluci, že jsou výborní špurteři, takže i takový to poměření a vždycky to bylo o kousíček. Já samozřejmě tím, že tady nemám nějakou týmovou podporu, tak jsem se hlavně snažil, abych nespal tamhle vlastně před tou zatáčkou, tam se to vždycky trošku tak nahánělo, takže pak jsem to musel dohánět tady na té cílové pásce a přece jenom kluci byli o něco rychlejší, ale jak říkám, ten týden před vlastně tím okolo Turecka, na který se teď chystám, tak pro mě je to dobrá zpráva, že takhle se mi začíná jezdit hodně dobře. Okolo Turecka, je to příprava na Giro, nebo ještě nevíš další jakoby, co pojedeš? Zatím ještě nevím, no, protože v tom našem týmu opravdu je to
poslední rok, teď speciálně ty poslední 3 měsíce hodně nabitý, takže ty nominace opravdu se dělá až týden 14 dní před těma závodama, takže v nějaký širší nominaci na Giro sem, anebo pak na okolo Kalifornie, což vlastně díky našemu sponzorovi Koli je taky extrémně důležitý, takže jeden tady z těchto 2 závodů bych měl jet, ale v podstatě je to jedno, protože jak říkám, já se chystám tady na tuhle prostřední část, vlastně, kde bych mohl dostat i nějaký šance a pak ať pojedu Kalifornii, kde bych se eventuálně mohl jet na sebe a nebo Giro s Cavendishem, tak musím být na 100% připravený tak jako tak, takže to nechávám osudu, co pojedu. Tak díky za rozhovor. Není zač.